Hele, jako chovej se úplně přirozeně. To nejde, já mám trému. Čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. Já jsem zapomněla. Ne, roz. Co to děláš? Chci být originální. Tady se mnou Honza. Čau, čau. Ne, ještě jednou to nejde, ty vole. Tak počkej, ještě jednou, počkej. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Nejsem si jistá, jak se tohle video jmenuje, ale určitě to máte v názvu videa a je tady se mnou Honza. Čau. Jo! Dobrý. Tohle video spočívá v tom, nedělej nic. Tohle video spočívá v tom, že máme šlehačky, tácky a otázky. A budeme ty otázky sobě jakože zodpovídat a ten, kdo to řekne špatně, tak si prostě takhle dáme šlehačku a práskneme si ji o ksichtu. Určitě už to znáte. Jdeme na to! Jo! Počkej, takže jako já si to tam dám. A teď to nemusíš. Jo. Já můžu vidět. Fuj! Stačí. Jsi nějaká divoká. Jo. Moje nejoblíbenější zpěvačka. Katy Perry? Ty vole. Proč zrovna jdu? Teď si mohla pomalu, no. Jdeme. Jaký název? Tam jdou další lidi. To mi je jedno. Ale já si... Promiň. Se neomlouvej. Co to je za tácky? Oh my god. Já to nemám na kalotech, prosím. No, moje barva oblečení, jako mám na barvu oblečení. Modrou. Blbě. Fakt? Šedá. No dobře. Další. Kam chci? Na střední školu. Počkej. Michael. Jo. Snowboard nebo lyže? Snowboard. Právě. To je jasný. Snowboard. Jaký bylo moje úplně, ale úplně první video na YouTube? Počkej. Něco s Pepou? Ne. No tak, ale opatrně, na tuhle polohu. Ještě máš jeden pokus. Ty vole. Ty to bylo s Pepou? Nebylo. Ty vole. Ve voku to mám. Můžu se jí vykoupat? Ne! Máš nějaký kapesníčky? Ty vole, seru na... Počkej, ještě to Co děláš? Nic. Hej, promiň, já se musím jít vykoupat. Ne! Je nějaká kyselina ve očích, jak to pálí. Sorry. No, volá mi to. A teď mám v sobě tuky, vole. Ježiši. Ty vole. Dělej, pojď sem! Teď si na řadě ty. Máma se bude zlobit. Jo, moje máma taky. Fuj. Já veď zas. Jo. Kurva. Nesměj se mi. Ježiši. Já jsem se dneska ráno měla vlasy. Moje přání, jaký mám jakoby přání? Co chci? Cože? No, dělej, co chci? No, jít na ten Nový Zéland, ne? Chyba. Ale to taky chce. Nechci, jo, chci, ale to bylo dřív moje přání. Teď mám přání jet do Mongolska. Do Mongolska. Je to daleko. Do Mongolska. No jo. Pojď ty já, tak dobře. Jak dlouho jezdím na koni? Ty vole. Ano? Opatrně. Počkej. Od první třídy? Ne.
Nebo čtvrtý. Ne. Ne, počkej, do třetí jsem řeknul dobrý, ne? O 6. Ne. Počkej, Hej, tohle se nesmí. Tamhle jdou lidi. Já jsem se leč. Ahoj. Jestli to je brácha? Ne. Jak se jmenuje můj styl jako rybaření? No. To si děláš srandu. Ne, dělám si srandu. Já ale nevím o rybách vůbec nic. Máš smůlu. Do prdele. To víš? Nebo ne? Počkej. Já jsem na tebe tak jemnej, já ti to tam pokládám, vždycky rozpacáš po celém světě. Já to mám faku. Já to mám v puse. Hej, to není vtipný, já to mám fakt faku. Já taky. Dobře, háčkování. Jo, přívlač. Jo, promiň. Ale lehce z boku. Vidíš? Nejoblíbenější barva. Fialová. Ne. Ty celou dobu říkám moje nejlepší je fialová. Ale teď je moje nejoblíbenější barva hnědá. No ale to neplatí tohle. Jo, dobře, to se. Tak fuj. Další otázku. No, ani náhodou to Ty jo, já vidím bílé. Ty mám všude mlhu. Já taky. Dobře. Musíš odpovědět do 2 sekund, jo? Do 3. Když to neodpovíš do 3 sekund, tak tě taky bouchnu. A co to je zase? Co pije kráva? Raz, Mlí, dva, vodu. Ne, vodu, nech to, vodu. Jo, ale nechci mlíko. Vodu. Jaké jídlo mám nejraději? Oh shit, to je nějaký salát. Může. Jo? No ale jako, jo, berem, Dřív že... jsi měl svíčkovou, ale předpokládám, že teď je svíčková. Ne, krevety to jsou. Jo? Ale řekla si salát, tak to velká. Ale počkej! Jo, budeme brát, dobrý. Dobrý. Máme radši sýr nebo šunku? Máš raději šunku. Blbě? Jo! Ty vole, sýr, vole. Sýr je špatný. Ty vole. Ale chutná líp. Fuj, ty co máš Co jsi říká, co mám od... Telefon mám od čeho? od šlehačky? Jak dlouho chytám jakoby ryby? Nemyslím závodně, myslím. Od 4? Víš, já jsem tak jemný a ty mi to vždycky napereš, to nedoci. No co já? Dobře. Děkujeme, že jste se koukli na to video. Určitě dejte like, to pak sebereš. Určitě dejte like, odebírejte, sdílejte a prosím, buďte na názorní, protože to bylo pak utrpení. Že jo? To bylo. Tak, čau, Belo! Hi guys! Yeah! No, Uj. já se jdu vykoupu. Počkej, já se vykoupu tady. Vyndejme.